Tak, dobrý večer. Já vás vítám na dnešním přednášce SUTu. Budu vám tady povídat něco o RIPE a dozvíme se, co to vůbec to RIPE je, vyslovuje se to za RIPE. Přinesl jsem tady taky nějaké materiály, takže tady nechám v průběhu kolovat, tak kdyby vás to třeba nudilo, tak můžete do nich nahlížet a případně najdete odpovědi na nějaké zvídavé otázky, které budu pokládat. A když budete odpovídat na zvídavé otázky, dostanete nějaké naprosto bezvýznamné ceny, které jsem tady přinesl, takže aby vás to, tím by vás to mohlo motivovat trošku. Tak. Já jsem Ondřej Caletka, pracuji ve Sdružení CESNET. Sdružení CESNET to slaví 20 let své existence, takže máte tady speciální výroční logo. To bylo divný, to byl jak můj zvuk. Někdo tady má KDčka, aha, dobrý, tak v pohodě. No, to je tak, když člověk nezmění ty standardní zvuky. Představení Sdružení CESNET, taková klasická věc, co vždycky chvilku na začátku tím trávím čas, takže Sdružení CESNET provozuje Národní síť vědy a výzkumu CESNET, která propojuje 26, tuším, univerzit veřejných a akademii věd. Kromě toho děláme spoustu dalších věcí, takže máme třeba funkci koordinátora eduroamu, máme certifikační autoritu, vydáváme certifikáty, ještě v době, kdy to nebylo. My jsme vydávali ještě v době, kdy to nebylo cool a moderní, jako to dneska dělá Let's Encrypt. Máme taky EduID jednotné přihlášení, máme bezpečnostní tým CESNET CERT, forenzní laboratoř, nástroje vyvíjíme pro bezpečnostní, pro sběr a analýzu bezpečnostních událostí. Máme oddělení datových uložišť, které se stará o ukládání dat, a máme oddělení metacentrum, které se stará o náročné výpočty a tak dále. Tak. Ono to začíná jako pohádka, bylo nebylo. Koncem 80. let 20. století přišly do západní Evropy první sítě, které byly postaveny na přepojování paketů, což byla tehdy vlastně taková jakoby nová myšlenka. Do té doby se všechny telekomunikační sítě vždycky stavěly na principu spojování okruhů, vytvoření nějakého okruhu a komunikace po tom okruhu. Podobně jako funguje ještě do dneška taková ta klasická telefonní síť, nebo přinejmenším funguje mobilní telefonní síť ještě ve standardech GSM a UMTS. Takže bylo to něco úplně nového a nejdřív se to dostalo na některé univerzity a konkrétně člověk, o kterém budu za chvilku mluvit, tak jemu se stala taková věc, že on pracoval na Ústavu fyziky vysokých energií v Amsterdamu a pozval si ho na kobereček ředitel a ten ředitel řekl, prosím tě, Robe, teď jsem byl na konferenci v CERNu. A byl tam kolega z Londýnského institutu a on tam přišel k nějakému terminálu a prostřednictvím terminálu z CERNu pracoval na počítači, který měli v Londýně. Já to chci taky. A on mu řekl, ty chceš pracovat na počítači v Londýně? Ne, já chci pracovat na našem počítači, co tady máme v Amsterdamu. No a tímhle tím způsobem v podstatě došlo k tomu, že se někde v květnu 1989, tedy o 9 let později, sešlo 14 akademiků v nějaké restauraci. A toto se později označilo za RIPE meeting číslo 1. Už další setkání následovalo hned v listopadu téhož roku. Byly založeny už 4 task forces. Sice connectivity and routing, to znamená propojení těch sítí, network management, jak se o to starat, domain name systém, jasně, DNS už tehdy byl vlastně poměrně zralý protokol, a formal coordination, tedy domluvit se, mít vlastně někoho, kdo bude mít ten, komu se dá zavolat, když bude nějaký problém s internetem v Evropě. No a takhle přesně vzniklo sdružení, které se jmenuje RIPE, což je zkrátka z francouzštiny, která by se měla vyslovat něco jako réseau européen, ale já francouzsky neumím téměř vůbec, takže výslovnost je to určitě strašná. Důvod, proč je to francouzsky, je proto, že kdyby to bylo anglicky, tak by to bylo něco jako European IP Network, takže to bylo EIPE a nedalo by se to dobře vyslovovat, protože by tam bylo moc samohlásek. Takže žádný jiný význam v tom není, prostě RIPE znamená Evropské IP sítě, nic jiného. Je to teda otevřená komunita, která se stará o rozvoj IP sítí v Evropě a dále. Dále znamená, že ty hranice toho regionu sahají vlastně až po hranici mezi Ruskem a Čínou, takže celá Ruská federace ještě do toho patří, takže je to taková Evropa, velká část Asie a taky Blízký východ.
zajímavé na to je, že přestože to je, jako říkáme, že to je komunita, ona to vlastně není společnost, to je komunita, protože ona nemá žádné formální členství, ona nemá žádnou právní formu, nic takového neexistuje. Proč zase? Protože pravidla, ta komunita je tady od toho, aby určovala pravidla, jak se má provozovat a jak má fungovat internet, přinejmenším v Evropě. A takhle ta pravidla se týkají úplně všech. Vždycky se jako říkalo, že i to 15-leté dítě s modemem má prostě právo jako podílet se na rozhodování o tom, jak ten internet se bude vyvíjet. Dneska už 15-leté dítě asi nevědí, co to je modem, možná nevědí, co to je telefon klasický a nevědí, proč se říká slovo dial, vytáčení, protože to je takový podivný anachronismus, který se dneska už nedělá. Ale v každém případě i tak dnešní děti se svými youtubery a tablety a podobnými věci stejně tak mají právo rozhodovat o tom, jakým způsobem ten internet se bude dále udílet. Takže vlastně není možné z toho nikoho vyloučit a tím pádem není žádný důvod zřizovat nějaké členství. Ten RIPE funguje tak, že vlastně taky funguje kompletně dobrovolně. Nikdo nedostává žádné peníze za jakoukoliv práci pro RIPE, přestože tam jsou nějaké pracovní skupiny, o kterých pak budu mluvit. No a to, jakým způsobem se ten RIPE navenek projevuje, je právě to, že pořádá pravidelná komunitní setkání, která se pořádají pravidelně posledních, no kolik, přes skoro 30 let, 20, 25 let, a pořádají se dvakrát ročně, dřív se dokonce pořádají třikrát ročně. Samozřejmě s rozvojem internetu už klesá ta potřeba se tak často vidět, osobně. Tak, teď ještě trošku víc o tom, jaké jsou teda základní principy, na kterých je to postaveno. Takže to jsou takové tři, jmenují se otevřenost, transparentnost a komunitní řízení. Jak jsem to říkal, každý se může zúčastnit. Jediné, co k tomu potřebuje, aby se zúčastnil, je mít e-mailovou schránku, což je naprosto minimální požadavek. Není rozhodně potřeba účastnit se setkání, nejsou diskriminováni ti, co nemají peníze na to jezdit si po Evropě, po konferencích. Byť samozřejmě logicky je to lepší, protože osobně se dá toho mnohem rychleji dojednat, než pouze přes e-mail, ale vůbec není potřeba. Další důležitá věc je transparentnost. Všechno se děje v e-mailových konferencích, ty e-mailové konference jsou veřejně archivovány. Všechny setkání, která se konají, tak se z nich dělají zápisy, ty zápisy jsou opět veřejné. No a ta nejdůležitější princip je vlastně komunitní přístup, bottom up. To znamená, není tam žádný ředitel, který by říkal co a jak. Naopak všechno vlastně plyne z komunity. Kdokoliv náhodný člověk z ulice se najde, napíše nějakou politiku, protože si myslí, že něco na internetu by se mělo dělat jinak nebo lépe, nebo prostě, že současný stavku nevyhovuje, napíše politiku a odešle jí. Ta politika se následně někde ujme, pravděpodobně pokud to nebude spam, pokud bude mít nějakou podporu, tak se může stát, že ta politika se stane závaznou pro všechny. Důležitá věc, protože nemáme členy, nemůžeme nějak hlasovat, takže v RIPE se nikdy nehlasuje. Není, protože není jak určit, kdo je členem a kdo není, tím pádem není jak určit, kdo má kolik hlasů. Samozřejmě jakékoliv hlasování by tím pádem postrádalo smysl, protože jak chcete hlasovat mezi všemi lidmi, někteří z nich vůbec ani jako se o internet nezajímají, takže prostě jejich hlas není nějak relevantní. Takže je to poměrně zajímavé, ale o to je to jakoby složitější něčeho dosáhnout, že veškeré politiky, které se schvalují a které jsou závazné, tak jsou vlastně vznikly na základě konsenzu. To znamená, že to neznamená, že všichni s tím souhlasí, ale znamená to, že všichni, kteří s tím nesouhlasí a nějak argumentují proti tomu, proč by se taková věc neměla dělat, tak musí nesouhlasit konstruktivně, musí dávat nějaké námitky reálné, objektivní a tyhle námitky musí být zapracovány a nějakým způsobem vypořádány. A teprve, když jsou všechny vypořádány, tak se má za to, že došlo k hrubému konsenzu a politika je přijata. Tak, teď tady ještě jednou zpátky k tomu pánovi, o kterému jsem mluvil, ten se jmenal Rob Blockzyl a je to právě jaderný fyzik z Amsterdamu, který vlastně stál u toho zrodu. Je to jeden z těch 14 lidí, kteří se setkali v hospodě v tom roce 89 a tenhle ten člověk od té doby navštívil celkem 70 RIPE setkání až do vlastně května minulého roku a v prosinci minulého roku tedy zemřel. Takže a
Právě proto, když jsem psal zprávičku o tom, že zemřel a spousta lidí vlastně se ani neznal, já jsem ho taky ještě před 5 lety vůbec neznal, tak si říkám, že to je docela škoda, protože ten člověk má toho opravdu hodně za sebou a myslím, že mu vděčíme za dost, protože z takového jednoduchého problému prostě zařídit jeho řediteli, aby se z terminálu v CERNu dostal na svůj počítač v Amsterdamu, tak vlastně ten člověk založil tohleto fórum RIPE, to je ve velké části jeho zásluha, předsedal mu posledních 25 let a zároveň také třeba, když zjistil, že by byla potřeba nějakým způsobem propojovat internetové sítě, tak v rámci své práce, to znamená na tom Ústavu vysokých energií, zřídil první úzel AMSIXu, dneska největšího světového Internet Exchange Pointu, výměného úzlu. Takže člověk, který opravdu jakoby v té první době internetu byl ta kontaktní osoba internetu v Evropě, když někdo potřeboval internet něco s internetem v Evropě, tak jednoduše zavolal Robovi, Rob to nějak zařídil. Taky tenhle ten člověk v červenci loňského roku byl oceněn cenou Johna Postela, což je další významná internetová figurka. A bylo to shodou okolností tady na zasedání IETF v Praze. Když se podíváte na ten záznam, tak tam možná uvidíte v publiku. Tak a i královská rodina se všimla. Takže docela významný člověk, který tady teda už není, ale velkou měru se pořádal na vzniku téhle komunity. Tak, další věc, teda by vás mohla zajímat, tak když jsem to řekl tak nějak zevrubně, tak teďka zkusím trochu podrobně, jakým způsobem teda taková politika může vzniknout. Je tady na to brožura, kterou vám teda nechám kolovat, tady si můžete přečíst hromadu informací detailních, včetně časového plánu, hodně, když tak to pošli dál. Já tady shrnu v několika bodech, takže začíná to tak, že někdo kdekoliv na ulici se řekne, tohle je špatně, něco by se s tím mělo dělat a napíše nějaký papír, nějakou politiku. A politika se týká nějaké oblasti, pravděpodobně v té oblasti existuje nějaká pracovní skupina v rámci RIPE, takže následně se o té politice diskutuje v té e-mailové konferenci té pracovní skupiny. Pravděpodobně s tím nebudou všichni souhlasit, takže samozřejmě začne takový ten kolo, kdy někdo řekne, ale já si myslím, že tohle by nemělo být takhle, ale mělo by to být jinak a myslím si to proto, že tohle a ostatní buď to řeknou, to je pravda, dobrá připomínka, změníme to, nebo řeknou, ne, to je blbost, musí to být takhle a tohle to nedává smysl. A tímhle tím způsobem se postupně nějakým způsobem vykrystalizuje ten text do stavu, kdy by mělo být dosaženo něčeho jako hrubý konsenzus. Asi nikdy se nestane věc, že by ti lidé, kteří s tím nějakým způsobem zásadně nesouhlasí, takže by prostě jenom mlčeli a řekli, no jo, tak máte pravdu, dali jste mi za pravdu, všechny moje připomínky jsou blbosti, já to uznávám a přijímám to. Tak to většinou není. Většinou to je tak, že prostě ty lidi začnou řvát neustále, začnou se odvolávat na všechny strany a prostě nedokážou, no tak kdo jste zažili tady na Strahově nějaký vyjednávání o něčem, tak je to asi pořád stejný v podstatě všude. Takže prostě jakoby nedochází k tomuhle ideálním případu. Vždycky tam budou nějaký řvouni, proto jde o to, že se tady jedná o takzvaný hrubý konsenzus. To znamená, že nemůžete říct, že protože máte jednoho řvouna, který pořád řve, tak nepřijmete nikdy nic, protože on prostě bude proti všemu vždycky a všechno zablokuje. Tak to fungovat nemůže. Musí to fungovat tak, že prostě opravdu většina těch aktivních účastníků se nějakým způsobem dojde k tomu, že ty námitky, které byly, tak byly všechny vypořádány. Tak. A když jsou takhle vypořádány, tak tedy teď je tady důležitá úloha několika pár lidí. Je to opravdu ten malý okamžik, kdy dochází k centralizaci moci. A to jsou takzvaní předsedové pracovní skupin, working group chairs. A tihle předsedové rozhodují, jestli došlo ke konsenzu. Když rozhodnou, že k tomu konsenzu došlo, samozřejmě oni to rozhodují na základě těch objektivních faktů, co byly v tom mailing listu řečeny, ale někdy je to pořád těžké, je to prostě vždycky jako úloha soudce u soudu. No. Když rozhodnou, že k konsenzu došlo, tak ten návrh je připraven k vyhlášení a dojde k takzvané poslední výzvě, což je poslední okamžik pro ty, kteří třeba danou pracovní skupinu nesledují a neví o tom, že takový návrh existuje, tak vlastně ta poslední výzva se rozhlásí do speciálního mailing listu, který by měli všichni, co je to zajímá, sledovat. A v téhle poslední výzvě se
v téhle poslední výzvě jsou 4 týdny na to, aby se ještě někdo ozval s nějakou zásadní připomínkou, která dosud nebyla vypořádána. No a pokud se tak nestane, tak ta politika vstupuje v platnost. Jo? Tímhle tím způsobem, který je trochu zdlouhavý, se řeší takové ty zásadní otázky, zejména jako kolik kdo dostane adres a na základě čeho. Jo? To znamená, že zvláště dneska v IPv4, u IPv4 adres, kterých je fatální nedostatek, tak tohle se prostě řeší neustále a neustále jsou tam nějaké hlasy, které se snaží to nějakým způsobem změnit. Naštěstí ta většina pořád zůstává na tom stavu, který je takový jakoby nejrozumnější a který prostě tvrdí, že když adresy nejsou, tak prostě nejsou a nedá se s tím nic dělat. Těžko si nějaké vysucáme z prstu. Tak, tím se dostáváme k druhému pojmu, který se často zaměňuje a který je skoro to samé, ale přitom něco úplně jiného. A to je RIPE NCC, to znamená tam nad tím ještě 3 písmena zkrátka NCC, která znamená Network Coordination Center. No a to vzniklo v roce 92, to znamená po nějakých 3 letech aktivity té RIPE komunity. Jednoduše z toho důvodu, že prostě činnost, která je vykonávána na dobrovolné bázi bez jakékoliv odměny, tak nemusí být nutně vždycky spolehlivá. Zase na Strahově s tím jsou poměrně velké zkušenosti. Takže bylo potřeba nějakým způsobem založit sekretariát, kde bude někdo placený. Mimochodem to si pamatuju z doby, kdy jsem bydlel na Strahově, to bylo poprvé, kdy se zaplatila sekretářka, od té doby se tady platí, že jo. Ale taky to nebývalo, taky se i tyhle ty sekretářské činnosti řešili studenti ve volném čase kdysi dávno. Takže se postaví sekretariát, který bude placený a který bude primárně organizovat setkání a vést databázi adres a kontaktních údajů, tedy kterou adresu kdo v té Evropě používá. Došli k tomu, původně se zřídilo jako odnož Tereny, což je evropská jakoby organizace združující evropské akademické sítě, jako je třeba CESnet, ale zápětí se tedy vydělili, když se ten internet přestal být tolik akademický a vzniklo vlastně neziskové sdružení se sídlem v Amsterdamu, které má placené členství a členem vlastně musí být každý, kdo chce nějaké IP adresy, takže tím má zajištěný jakýsi příjem nebo řekněme i monopol na přidělování IP adres v Evropě nebo vůbec těch vyhrazených číslovaných prostředků. No a proč to tady takhle zdlouhavě opisuji? Protože právě je tady potřeba říct, že tam je ten zásadní rozdíl, že vlastně tady je to normální asociace, která má členy, členové platí peníze a tím pádem je taky normálně řízená. Tato organizace má normálního ředitele a ten ředitel podléhá představenstvu a představenstvo podléhá valné hromadě, kde jsou reprezentováni členové. A na těch valných hromadách se normálně hlasuje. Takže to už je jakoby zase normální organizace, tak jak známe většinu organizací v civilizovaném světě. A primárním účelem téhle organizace je, že ty RIPE politiky, které ta RIPE komunita vymyslí, tak oni je implementují a vynucují a uvádějí v platnost. No a pak taky zároveň došlo k tomu dalšímu kroku, který je poměrně známý, a to je, já jsem tady nazval poeticky jako rozdělený internet Johna Postela. John Postel byl takový zajímavý Američan, který na sebe vzal roli takzvaného číselného cara, neboli IANA, Internet Assigned Number Authority. A to byl člověk, který měl za úkol zajistit unikátnost číselných rozsahů na internetu. Jinými slovy, že IP adresu, kterou někdo používá, nebude zároveň používat někdo jiný. Ten původní přístup skutečně byl takový, že každý, kdo chtěl IP adresy, napsal Johnovi Postelovi a John Postel nějaké adresy přidělil buď to třídu A, nebo třídu B, nebo třídu C. Pak ty adresy začaly docházet velmi rychle a hlavně to přestalo škálovat. Nicméně tohle je třeba způsob, že o jakým dostal adresy ČVUT a VŠHT, takže 147.32 a 147.33 jsou přesně ještě adresy třídy B, které byly řízeny před vznikem regionálních registrů. Co s tím? No, tohleto špatně škálované řešení se nějakým způsobem bylo potřeba vyřešit distribuovaně
A návrh, který byl nakonec realizován, byl právě vznik regionálních registrů, internetových takzvaných RIRů, a RIPE-NCC byl vůbec první regionální registr právě sestavený. To znamená, kromě toho, že RIPE-NCC pořádá RIPE setkání a implementuje RIPE politiky, tak taky zároveň slouží jako regional internet registry pro region, který je vyznačený na té mapce tou žlutou barvou. To znamená, tohle vidíte, kam všude sahá Evropa. Vidíte, že má záběr v podstatě kolem celé země koule. Ostatní regionální registry jen tak pro zajímavé, věděl by někdo, jaké jsou? No, tak ono tam je napsaný, že jo, ale dobře, no. Ano, je to nějaký APNIC, to je přesně tak červená barva, Asie Pacific, pak je tam ARIN, to je Severní Amerika, a pak jsou dva nové, to jsou LACNIC, Latinská Amerika, a AFRINIC, Afrika. Dříve se o Afriku staral RIPE z části s ARINem, a o Jižní Ameriku se staral taky ARIN. ARIN je takový jako druhý nejstarší. Chceš cenu v podobě létajícího talíře? Ajana už teda žádný vliv na přerozdělování nemá. Ajana je ještě nad nimi. Ajana přerozděluje těm RIRům právě. Takže přerozděluje pouze veliké bloky a přímo těm RIRům, ale jenom v případě těch IPv6 adres a čísel autonomních systémů, protože IPv4 adresy už jsou dávno vyčerpány od roku 2010. Takže tam už jakoby není co rozdělovat. To tady ostatně budeme... Takže k čemu je takový regionální registr dobrý? Zase základní tři nejdůležitější úkoly, které má. Registrace, konzervace, agregace. Registrace, to znamená vést evidenci, kdo má kterou adresu. Konzervace, co to znamená? Možná to není, jako je to anglické slovo conservation, asi to česky by to mělo být spíš jako zachování. Jo? Konzervace je vlastně taky zachování, ale nepoužívá se to v tomto kontextu v češtině. Co to znamená? No, přidělovat takové množství, které je skutečně potřeba, jinými slovy neplýtvat s adresami. To je splněno při nejmenším zavedení toho CIDRu, kdy se prostě přestali přidělovat adresy ve třídách A, B, C, začaly se přidělovat nějaké menší bloky. No jenomže proti tomu máme ten třetí cíl, agregace. Protože zase samozřejmě, kdyby každému se dalo přesně tolik adres, kolik potřebuje, a on si za chvíli vzpomene o další adresy, tak budou ty adresy rozházené daleko od sebe a bude těžké. Bude v té globální směrovací tabulce, kde je dneska nějakých 600 000 záznamů směrovacích, tak jich by bylo ještě mnohem víc, což by samozřejmě byl pravděpodobně problém. Takže další cíl, který tady je přidělovat adresy tak, aby je bylo možné shulkovat a šířit najednou. Což částečně plní už ty regionální registry, protože když vlastně víte, že vlastně RIPE-NCC přiděluje pouze v tom regionu Evropy, byť teda široké přes celou země kouli, tak vlastně víte, že adresy z toho bloku, který ten RIPE dostane, oni mají bloky /8, tak patří do nějakého toho kontinentu. Takže už tohle je jako první stupeň agregace a ta agregace pokračuje ještě o kousek níže. Takže tady je třeba obrázek, který jsem prostě ukradl právě ze školicích materiálů RIPE-NCC. Jestli jste se chtěli někdo podívat, tak tady jsou kompletní slajdy toho materiálu. Oni jsou taky online na tom, takže můžete si to prolistovat. Je právě vidět, jak funguje ta hierarchická agregace. To znamená, že v Ajáně naschvál jsem vybral obrázek s IPv6, protože o IPv4 se nemá cenu bavit, to už je dávno všechno vyčerpané, tam už vlastně nic nefunguje. Takže z Ajány teďka konkrétně je vlastně přiděleno /3, to je to 2000/3, nebo 2000/3 v hexusavě. To jsou vlastně jediné přidělené unicastové adresy, které existují. Jo. Všechny ostatní ještě dosud nebyly vůbec nikam přiděleny, takže by neměly existovat a je to případný prostor. Vlastně ještě v tuhle chvíli je to teda /3 znamená rozděluje na 8 dílů, takže ten ohromný adresní prostor IPv6 je při nejhorší vůli zaplněn jenom ze 3/3. Ne, teoreticky z 1/3, ale oni tam jsou ještě speciální adresy, které začínají samýma jedničkama nebo samýma nulama, takže ty třetiny taky beru, jsou částečně obsazené. Takže z těch třetin, já říkám třetin? Osmin, říkám třetin a myslím osmin. Takže 3/8 jsou nějakým způsobem použitý a dalších 5/8 je kompletně volných, nikdy na nich se nic neprovozovalo a tím pádem je tam teoreticky jako možnost ještě, když se zjistí, že se něco udělalo strašně špatně, tak to opravit. Tahle ta Ajana přiděluje
veliké bloky regionálním registrům, to jsou konkrétně 12-bitové bloky. A z těch 12-bitových bloků ten regionální registr přiděluje zase další kupy. A teďka jsou dva způsoby, jak to přiděluje. Ten první způsob, takový ten běžnější, ten, který právě zachovává tu hierarchii, je, že přiděluje LIROvi, což je Local Internet Registry, to je typicky internetový poskytovatel, třeba CESnet je LIR, tak přiděluje zase nějaké větší bloky, obvykle lomeno 32, nebo třeba lomeno 29, až může. A LIR už pak má nad tím blokem vlastně vlastní kompetenci a může z tohoto bloku přidělovat těm koncovým zákazníkům takové bloky, jaké jsou potřeba. Výhoda v tom samozřejmě je, že obvykle od toho jednoho LIRa, jakožto jednoho ISPka, vede jeden kabel, takže on může do té globální směrovací tabulky ohlašovat celý ten lomeno 32 prefix jako jeden a nemusí tam prostě nutně každý zákazník mít svůj záznam v globální směrovací tabulce. Bohužel tohle to má drobnou nevýhodu, že vy, když jste v pozici toho žlutého koncového zákazníka, který dostal takhle adresy od svého ISPka jakožto LIRa, tak máte takový nepříjemný vendor lock-in, že když vám se rozhodne každý půl rok ten ISPk zvedat ceny a bude zvedat nade všechny meze a vy jste nějaký poskytovatel, který nemůže snadno přečíslovat svoji síť na jiné adresy, tak máte dost smůlu, protože jste vlastně v zajetí svého ISP, kterému patří ty adresy, který vám může dělat s nimi drahoty, ale zároveň vy nejste schopni od něj odejít a nechat si ty adresy a přejít k jinému operátorovi. Takže pro sítě, které jakoby potřebují nějakým způsobem tohleto zajistit líp, nebo respektive být ochránění proti tomuhle tomu, tak existuje takzvaný PI adresování, Provider Independent, kde tam vidíte, to je ta okrová barva, myslím, že okrová, jo. No. Kde vlastně vidíte, že tam to přiděluje přímo koncovému zákazníkovi ten RIR. Tohle samozřejmě je problém v tom, že tohle blbě škáluje. Jo? Proto je to není doporučované, jsou tam dokonce nějaké omezující podmínky, že nestačí jenom si říct, že by se mi to takhle líbilo, ale musí mít ještě nějaký objektivní důvod, proč to tak potřebuju. Tím objektivním důvodem může být třeba multi-homing, to znamená, když chci mít připojení přes vícero než jednoho providera zároveň, anebo to náhodně střídat, tak právě musí mít pak svoje adresy, které budu být schopen hlásit jednomu i druhému operátorovi. Kdyby byl nějaký dotaz, tak se klidně ptejte. Tak. A tím se dostáváme k tomu třetímu bodu, konzervace nebo zachování co největších zásoby adres. Tak, to částečně vysvětluje ten obrázek, takže já tady ještě jednou v textu k tomu obrázku. Jak to funguje? No, funguje to, ta konzervace funguje především tak, že se vlastně nepřidělují rozhodně, respektive ty velké bloky se nekouskují rovnou na ty malé bloky těch potřeb těch koncových zákazníků, ale nejdřív se dělají větší bloky, takzvané allocation, což je právě ten blok, který jsme tady viděli jako lomeno 32, který dostane ten ISP a ten ISP to dostane, ale ty adresy mu stejně nepatří, on nemá jenom jakoby. Tady je právě, já jsem to nepřekládal, protože tady je problém, že jakoby allocation a assignment by se dala v obou dvou případech přeložit jako přidělení, jo. Ale pak se nevím, neexistuje k tomu žádná česká terminologie, takže jsem to nechal v tom originále, tady jde o to, že vlastně alokace adres pouze znamená, že byl pro vás vyhrazen blok lomeno 32, ale ten blok vám nepatří. Vy jenom ho máte k dispozici k tomu, abyste z něj přidělovali, dělali takzvané assignmenty, což jsou ty přidělení, pro konkrétní účel nebo pro konkrétního zákazníka. A tyhle ty assignmenty můžete dělat pouze v souladu s pravidly komunity RIPE, nemůžete je dělat naprosto, jak se vám zlíbí. Nemůžete se rozhodnout, že všechny adresy dáte jednomu zákazníkovi a tak podobně. A co je důležité, tak u assignmentu platí, že adresy jsou přiděleny pouze po dobu, dokud je pro ně použití, pokud platí ty podmínky, za jakých byly přiděleny. V momentě, kdy dojde ke změně podmínek nebo odchodu zákazníka, je potřeba tyhle ty adresy vrátit a uvolnit do té alokace. Na druhou stranu pro alokace žádná taková politika neexistuje, možná je to trochu škoda, ale v zásadě dneska platí, že jakmile vám RIPE NCC jednou naalokuje lomeno 32,
prostě nějaký blok adres, přestože vám ten blok adres nepatří, v současné době neexistuje politika, jakým způsobem by vám ji někdo mohl vzít. Takže je to takové jako, takže z toho vyplývá, že je to pro ně velká zodpovědnost a snaží se nedat ty adresy, když si nejsou úplně jistí, že je dávají správně, anebo když je k tomu nenutí nějaká politika. Provider independent adresy, jak jsem říkal, jsou teda ty adresy, které jsou přidané přímo od RipeNCC. Mají zásadní rozdíl v tom, že tyhle adresy už se nedají dále nikomu přidělovat, jsou určeny pouze a výhradně pro potřebu toho subjektu, kterému byly přiděleny. Takže třeba není možné, přestože se to často děje, na principu není žalobce, není soudce, typicky u nějakých malých ISPků, není možné, aby ISP pracoval na PI adresách, protože ISP prostě je provider, který adresy přiděluje dalším subjektům a to ty PI adresy prostě neumožňuje, to u ní zakázáno. Tyhle ty adresy jsou teda neagregovatelné, protože jsou prostě z jednoho půlu roztrkané po celé té Evropě, takže ke každému tomu PI bloku existuje záznam té globální směrovací tabulce. No a aby se teda zamezilo plýtvání, tak je za ně regulační poplatek 50 euro ročně. Nehledě na to, že samozřejmě vám je nepřidělí jen tak, musíte právě prokázat jejich potřebu. Za adresu? Prosím? 50 euro za adresu. Ne, za blok. Za adresu to by bylo hodně peněz. Lomeno 48. A přiděluje se jenom lomeno 48, jiné délky prefixu neexistují u těch PI adres. Tak. No a teďka se dostáváme k tomu hlavnímu, co vlastně, k čemu ta komunita RIPE slouží, nebo co je jejím hlavním cílem, a to je takzvaná RIPE databáze. Splní se tam ten cíl té registrace, znamená tam povinná registrace držitelů adres. Mělo by to být těch, kdo ty adresy skutečně používají. Primárně pro zajištění unikátnosti, že stejné adresy nebude používat někdo jiný, zároveň taky jako evidenci kontaktních údajů. Existují z toho dvě výjimky, které se taky občas neužívají. První výjimka je point-to-point spoj. Pokud máte spojovačku typu bot-bot, tak tam nemusí být napsaná jedna adresa na jeden subjekt a druhá na druhý. Stačí, aby byly obě dvě napsané na jeden subjekt. A když máte broadband pool, to znamená typicky třeba DSLAM nebo podobné, nebo prostě síť nějakého kabelového providera, kde každý zákazník dostane z půlu jednu adresu a ten půl může být celý napsaný na toho provozatele té kabelovky a nemusí s každým zákazníkem zapisovat nový údaj do RIPE databáze. Ta RIPE databáze je nejznámější vlastně jakoby výstup příkazu whois, který má ten normální Linuxový příkaz, a to je tradiční rozhraní, plus samozřejmě dneska má i webové rozhraní, ale pozor, jako whois databází je víc, které všechny sdílejí ten whois protokol historický, a já se tady budu teda mluvit jenom o té RIPE databázi, to znamená ta, která je operovaná na adrese whois.ripe.net a která obsahuje informace o IP adresách v rámci RIPE regionu, nikoliv o adresách RIPE databázích třeba, už kecám nesmysly, nikoliv o whois databázích, jako je třeba whois databáze CZNIKu, která má informace o CZ doménách a podobných z databází dalších doménových registrů. Ty sice používají stejný protokol, ale vevnitř se chovají jinak a některé přepínače třeba nefungují tak, jak by fungovaly. Ta databáze se skládá z objektů, které jsou vždycky klíč, dvojtečka, hodnota. V objektu je několik hodnot, klíč, hodnota. Nic jiného tam být neumí. Ta databáze je celá open source, je na GitHubu, můžete si ji stáhnout, nainstalovat, je to v Javě a backend databázový je v MySQL. Zajímavé na té databázi je, že na základě nějaké ochrany osobních údajů ta databáze má limit na počet osobních údajů, které vydá na jednu IP adresu za nějakou jednotku času. Takže když se budete ptát hodně často nebo automatizovaně a bude vám ta databáze dávat osobní údaje, tak za chvíli dosáhnete toho limitu a už vám ta databáze nebude pak dávat nic. Takže co je důležité, vždycky si pamatujte, že když budete dávat whois příkaz, tak přidejte přepínač -r, který vypne rekurzivní vyhledávání. Vlastně, když se třeba ptáte na IP adresu, tak přepínač -r vám zajistí, že vám to k té IP adrese rovno nevysype ty osobní údaje toho majitele, ale že vám vysype jenom skutečně to, co se týká té IP adresy, protože ten limit se týká pouze osobních údajů, netýká se těch technických údajů,
které vás často zajímají. Tak, tady na tom obrázku, jestli něco uvidíte, jestli ne, tak ho tady mám zase v tištěné podobě, tak vám ho zase tady pošlu a ještě vám ho podložím výroční zprávou Ripe NCC, kterou mi někde vnutili, tak se tam podívejte, je to krásně vázaná knížka s barevnýma obrázkama. Tak tady je takový stručný náhled, jak zhruba vypadají ty objekty, oni jsou tam objekty různých druhů a jakým způsobem jsou mezi nimi vazby. To znamená, to zelené, co tady vidíme, jsou objekty typu person, to znamená, to jsou právě ty osobní údaje. Jeden objekt typu person je jedna osoba. Protože většina firem má na jednu roli víc osob a jsou nějakým způsobem zastupitelní, tak existuje objekt typu role, což je vlastně objekt, který sdružuje ty osoby. Pak tady máme objekt typu inetnum, což je objekt, který reprezentuje vlastně nějaký rozsah IPv4 adres. Ty jsou tady dva žluté. No a pak jsou tady objekty typu maintainer, což je maintainer, a to je objekt, který jehož cílem je chránit ta data v té databázi před zneužitím. Tak vlastně tady mám teďka napsané, takže už jsem říkal, co je person, už jsem říkal, co je role. Kromě inetrunum máme ještě inet6num, což je totéž, ale pro IPv6. Outnum jako číslo autonomního systému. Root object je poměrně zajímavá věc. To je objekt, který váže k sobě IP rozsah a číslo autonomního systému. Domain object definuje domény a v tom případě se tím myslí domény reverzní domény pro reverzní delegace, protože ostatní domény RIPE NCC neregistruje. No a maintainer je ten maintainer. Ještě tam jsou další objekty, ale tohle jsou takové nejzajímavější. Tak, možná by vás mohlo zajímat, jakým způsobem se ta databáze edituje. Je to poměrně snadné. Edituje se tak, že si prostě pomocí whois nejdřív ten objekt získáte, takže já bych mohl ukázat nějakou praktickou ukázku. Zkusím trošku zvětšit. Když si tady otevřeme RIPE databázi a dáme tady vyhledávat, tak můžeme zkusit vyhledat třeba 190.147.32.30.16. Tak. A jestli to ještě trošku zvětším, tak. Tak a tady vidíte, tohle je nějaký objekt, inetnum, vidíte, že to pokrývá všechny adresy toho ČVUT, vidíte kontaktní údaje toho. A protože jsem nedal ten přepínač -R, na který jsem vás upozorňoval, tak se stalo to, že mi to zároveň k tomu objektu rovnou tady vyhodilo, tady je totiž org, což je název organizace, takže tohle je objekt org.čvut1ripe, a tenhle ten objekt org.čvut1ripe mi tady hnedka vyskočil jako další. A v tomhle tom objektu jsou, to je ještě pořád nejsou osobní údaje, ale pravděpodobně tady už bude nějaká role, která bude čvut1ripe, což máme admince, to znamená administrativní kontakt, technický kontakt a abuse kontakt zároveň. A ta role je tadyhle přesně, ano. Jo, org.čvut1ripe. A v téhleté roli už budou konečně osobní údaje MN718 Stripe. Bych tak typoval, že bude Michal Neumann. Je to tak. Početní centrum. Takže vidíte, že takhle jsme se dostali až k osobním údajům toho zodpovědného člověka za ty adresy. Když chcete něco změnit, tak tady můžete dát login to update. To bych ale tady nedělal. Ona je ještě testovací databáze. My si totiž můžeme zkusit něco s testovací databází. Ovšem, jestli zjistím, jak se to dělá web updates. Jo. Tak. Vyzkoušíme. Teď abych byl... Aha, už nejsem v té testovací. No, já. Oni to teďka nějak změnili. Dřív tam byl vždycky takový přepínač, jakoby testovací a netestovací a bylo to strašně snadné. Jo, já myslím, že už tam právě není. Že už jakoby, tady byl totiž new database start form. Když dám ten whois, tak to tam je. Jo, to v tom whisu, jo, ale... Já. Tady to bylo, to vím, to tady bylo. Are you looking for test database? Tady je to, aha. Jo. Test database query, ale já jsem chtěl vytvářet objekty, protože v té testovací databázi, která tam někde je,
ale já se do ní nemůžu dostat, tak v té můžete, jo, app se test, to je přesně ono, create, jo. Tak tam si můžete vlastně to zkoušet přímo od začátku. Takže když se vrátím k té tomu, jakým způsobem se to vytvoří. Vy si vlastně pomocí Whois ten objekt najdete, takhle ho něco v něm se editujete a pošlete ho zpátky. Zpátky ho můžete poslat e-mailem, můžete ho poslat přes webové rozhraní, případně nějakým REST API. Přes to webové rozhraní tam taky klikátko, že rovnou kliknete na edit a můžete to udělat. Zajímavé je, že když ta databáze byla poprvé vyvinutá, tak se ještě na internetu všichni věřili, takže ta databáze byla normálně bez přístupná k editaci, bez jakékoliv autentizace, kdokoliv tam mohl měnit číkoliv údaje. Si dokážete představit, že to by moc dneska nefungovalo. Takže dneska je povinné, že každý záznam, každý objekt té databázy musí mít maintainera, musí mít právě položku mntby, která odkazuje na objekt typu maintainer. A objekt typu maintainer je vlastně jenom taková schránka na heslo, který musíte zadat tomu, aby se ten objekt mohli editovat. Jsou tam tři možnosti. Ta nejtradičnější je heslo, které tam uložené v podobě MD5 hashe, takže docela zastaralé. A vy se ale k tomu MD5 hashi stejně nedostanete, abyste ho mohli lámat, takže to nepomůže. Druhá věc, která je taky hodně stará, ale pořád se používá, je PGP klíč, jednoduše, že ten objekt prostě podepíšete PGPčkem jakožto e-mailovou zprávu a pošlete ho e-mailem na adresu nějakého automatu a v tom maintainer objektu máte nastavený ten veřejný PGP klíč a na základě toho se autentizujete. No a ta nejvíc moderní a cool a trendy funkce je SSO, že jo? Viděli jste, že Ripe má něco, čemu se říká Ripe NCC Access. Tady jsem takhle přihlášen, což si může každý zřídit, ten účet, na to stačí e-mailová adresa, to není nějak potřebné k žádnému členství. A tím způsobem vlastně můžete to editovat přímo na webu a autentizovat se. Takže když se zpátky vrátím k té databázi a podíváme se třeba na to ČVUT, tak tady uvidíte, že tam je mntby, je tam ten CZMNT, což je shodou okolností ten maintainer, který používáme v CESnetu pro správu vlastně veškerého adresního prostoru. A tady uvidíte, že ten má autentizaci právě pomocí PGP klíče 8ECA352E. Takže my přesně používáme ten způsob aktualizace dat pomocí podepsané PGP zprávy. Druhá možnost je třeba, když se podíváte na nějakou osobu, třeba na OC-RIPE, kdo to asi bude. Jsem se přejel moc. Tak já tady mám ještě nějakého svého maintainera, který se jmenuje OC-RIPE-MNT a ten používá aut SSO, jo? Takže vidíte, že takhle jednoduše se dá třeba autentizovat pomocí single sign-on a tím pádem já to pak můžu editovat ten záznam jenom tím, že jsem přihlášen. Tady bych mačknul update, tak tady můžu klidně něco změnit. Můžu vám to ukázat třeba. Musíme tam třeba přidat nějaký nesmysl, třeba jako add another attribute, open dialog. Tak co tam přidáme? Třeba remarks, poznámku a napíšeme tam oznámku. Zdravíme sud ze sudu. Tak dáme submit. A když to všechno dobře půjde, ano, jak vypadá, že se to povedlo, teď si můžete všichni podívat na svém počítači klidně na Whois, na OC-RIPE-MNT a měli byste tam mít poznámku zdravíme ze sutu. Je to tam. Tak poměrně zásadní problém v tomhle tom je, jakým způsobem s tou databází jakoby začít pracovat, když každý objekt, všimněte si, že ten maintainer má tady povinné pole admince, což je vlastně administrativní kontakt a tady musí být nějaká osoba. A teď je jakoby tam ten problém uroboros, že vlastně vy potřebujete maintainera k tomu, abyste mohli zařídit osobu a potřebujete osobu k tomu, abyste mohli zařídit maintainera. Takže jak z tohohle toho ven? No není z toho jednoduchá cesta, prostě jediná možnost je použít speciální nástroj, který se jmenuje add create maintainer and person pair, takže tady to zkusíme. Dáme tady sud test mnt, abychom si to mohli, podíváme se na nápovědu. Description, syntax, nic tam není, dobře. Tak to asi koukám, není úplně dodělaný.
No dobře, já jsem to tak nějak jako neskoušel a doufal jsem, že to bude fungovat. Ale asi jsem to přecenil, protože jsem si to měl vyzkoušet, protože v době, kdy jsem to jakoby dělal aktivně nebo zkoušel, tak se to už pětkrát změnilo. Adres, nevím, co je, neexistující 123. A pohne dáme plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, submit. Syntax error, insert test. Tak to necháme nevyplněné. Uvidíme, co se... Nebo tam má být jméno jako sud tester. Zjistíme. Jo, už je to tam. Jo, tak jsem to vymyslel. Takže takhle zhruba si můžete založit vlastního prvního uživatele. Doporučil bych to dělat na té neprodukční databázi, byť jakoby nikdo vám nemůže zabránit vyrobit si to i v té produkční databázi. Funguje to tak, jako ve všech podobných databázích, že prostě objekty, které nejsou nikým jiným referencovány než sebou samým, tak se prostě po nějakém půl roce vymažou. Takže jo, teďka nám tady se zřídil person object, který je sub-tester s adresou neexistující 123 telefonem. Byl mu vygenerován nick handle, což je právě takový ten primární klíč databázy. ST1, pomlčka test, jo. Ty testovací databáze vždycky končí pomlčka test, ta ostrá vždycky pomlčka ripe. A maintainer je sudtest.mnt a zároveň byl vytvořen maintainer ten samý. Takže už máme osobu a máme maintainera. A automaticky tady přidal SSO Ondřej Celetka, jasně, protože jsem to zařídil já. Takže tímhle tím způsobem si můžete třeba zřídit vlastně první osobu, když potřebujete účet. V databázi ovšem, jak jsem říkal, nepřežije to moc dlouho, pokud nebude nějak referencovaný. Jak si zařídit nesmrtelnost do RAID databázy, tak to, na to se dostaneme úplně na konci. Tak, takže zhruba takhle to funguje. A teďka, ještě než tu databázi úplně opustím, tak tady budu mít pár takových hezkých úkolů, ke kterým tady mám zase brožurky, které jsem vám ještě netal. Tady je jedna, tady je druhá. To já zkusím poslat paralelně s obou stran. Tady jedna, tady druhá. Tak. Totiž ta databáze toho umí strašně moc a záleží, jako jaké jí dáte přepínače. To není zdaleka tak jednoduché, nebo respektive není to jenom tak jednoduché, že by stačilo dát prostě IP adresu a dostali jste nějakou odpověď. To samozřejmě funguje. Ale není to všechno. Můžete pokládat mnohem sofistikovanější otázky, jako třeba, které IPv6 adresy patří do autonomního systému 2852. No, jak jsem říkal, k tomu slouží ty route objecty, které svazují mezi sebou autonomní systém a IP adresy, které v něm jsou. Tak. Takže my se můžeme té RAID databáze třeba zeptat, tohle to tady zaškrtáme, nebo tam dáme minus R, a zeptáme se na template, na šablonu objektu route 6, protože nás zajímá, které IPv6 adresy. Tak. Takhle se zeptáme a tady takhle nám se vrátí vlastně předpis toho, jaké položky může ten objekt typu route 6 mít a hlavně tady vpravo si všimněte, které jsou primární klíče, které jsou vyhledávací klíče a které jsou inverzní klíče. Takže vidíte, že vyhledávacím klíčem je route 6, což je ta nějaká IP adresa, ale inverzním klíčem je origin. Origin je označení toho autonomního systému. Takže už víme, že budeme potřebovat inverzní dotaz, kterým se zeptáme, které route 6 objekty existují s originem tím autonomním systémem. Tak můžeme to buď to udělat v command line, to mám na těch slidech, a nebo to můžeme tady naklikat. Tak já to schválně zkusím naklikat. Tady mačneme inverse lookup. Tady si vybereme, že chceme inverzně hledat ten... co to bylo? Route 6. Ne, blbost. My chceme hledat origin. Origin chceme hledat. A chceme hledat origin AS2852. A ještě jaké typy nás zajímá? Zajímá nás pouze route 6 object. Takhle to zaškrtáme. Tak, teď tady zmačknu search
a měli bychom dostat, ano, dostali jsme právě jednu IP adresu. Můžete si to samé zkusit s IPv4 adresama, tam těch adres dostanete mnohem víc, ale tímhletím způsobem je můžete snadno prostě zjistit, které adresy by měly patřit. Samozřejmě to nemusí nutně vždycky odpovídat realitě, protože to je pouze to, co je zapsané v databázi, do té databáze to zapsali lidé. A nemusí to být nutně ty samý lidé, kteří pak konfigurují ty routery, aby to skutečně i platilo na tom internetu. Na druhou stranu, pokud to neplatí, tak ve většině internetových exchange pointů, aspoň tady v Evropě, jsou nějaké root servery, o tom už tady taky mluvilo i na SUTu, a tyhle ty root servery většinou podle té RIVE databáze filtrují, takže oni vám nedovolí poslat do internetu ze svého autonomního systému jiné adresy, než ty, které máte deklarované v té RIVE databázi, že vám patří. Protože zase ta RIVE databáze má v sobě ochranné mechanismy pomocí těch maintainerů, které vám zabrání v tom, abyste si vytvořili root object, který bude z vašeho autonomního systému třeba ohlašovat cizí IP adresy. Tak. Jo, takže to byla první ukázka. Tak a druhá ukázka, taková zajímavá třeba, tam si můžete demonstrovat tu hierarchii, můžete se zeptat, jaké sítě spadají pod vlastně ten cestnetí prefix 2001.718/32. Na to je přepínač minus M, který znamená jako more specific. Tak. A tady mám otázku pro chytré hlavy, kteří si přečetli ty brožurce. Tady dám takhle minus M 2001.718/32. Ještě tady povypínám ty inverzní hledání, jestli to jo, tohle vypneme. A tady vypneme ty typy. Respektive teď nás bude zajímat jenom INET 6, tak to neškrtneme. Tak. A teďka mě zajímá, a teď tady vidíte. 2001.718/42, to je Praha, pak tady vidíte Jihlava, pak tady vidíte Akademii věd 42. Jsou to samé rozsahy lomeno 42, pak tady jsou Pardubice, Brno, Ostrava, Hradec Králové, Olomouc, Ústí nad Labem, Plzeň, České Budějovice, Liberec, Pasnet a Jindřichův Hradec, Karviná, vážný pořadí, překvapuje mě to samotného. Poděbrady, Opava, ono to pořád nekončí, Děčín, Cheb, Most, Zlín a VPOP, virtuální POP, ten používají třeba datové úložiště, která se rozsedá po celé republice. Tak, teď je otázka, proč tam není ČVUT? Když ČVUT taky má adresy 2001.718, já jsem se ptal na more specific. Tak schválně, kdo to našli v tom leporelu. Dotaz byl minus M 2001.718/32. Správně, a co mám udělat, abych viděl všechny? Správně. Velké M je správná odpověď. Velké M znamená všechny více specifické objekty. Ovšem teďka těch objektů dostaneme velikánské množství. Třeba jako Cessnet Backbone. A hned je tady Czech Technical University. Už jsme ji tady našli. 2001.718/02/64. Čili tohle je spojovačka. A ještě tady někde bude, když chvíli počkáme, no, těch IP sítí tady je fakt hodně. Ještě někde by mělo být 2000, já použiju CTRL-F 2001.718/2. Tady, jo, je ta 48, ve které teďka zrovna jsme. Tak, jo, takže ano, tady je cena. Ty letající tělíře v tohle složené podobě moc nelétají, ale zase pak bych vám nemohl distribuovat ten obal jinak. Takže to jsou takové dva příklady, co všechno můžete z té RIVE databáze najít. Za chviličku vám řeknu, jak se to s tím naučit, kdyby vás to třeba zajímalo, kdybyste mysleli, že tím můžete najít nějaké zajímavé údaje pro vás. Tak. A teď ještě něco k těm setkáním té RIVE komunity. Jak jsem říkal, původně byly třikrát ročně, teďka jsou dvakrát. Často se tomu říká konference, ale není to konference, protože zásadní rozdíl proti konferenci je v tom, že přednášející tady platí vstupné stejně jako ostatní návštěvníci. Jo, prostě jsou si všichni víceméně rovni.
nejsou tam žádné úlevy pro přednášející. Další zásadní věc je prostě, že tam není žádná firma, která by tam představovala svoje produkty. Naopak takové přednášky jsou z toho vyloženě vyhozeny. Organizováno je to zhruba tak, že tam jsou dva dny plenárního zasedání, kdy se vlastně takové velké divadlo, kdy se všichni dívají na jeden program, kde se právě probírají aktuální technologické přednášky, zhruba 30-minutové, s tím, že jsou pouze nekomerční, je na to programový výbor, který automaticky vyhazuje všechny přednášky typu jako nová generace switchů od Cisco a podobně, takové tam prostě nejsou. Ale když už tak nová technologie umožňující pokročilý switching a takové věci, ano, to je něco prostě, co je obecně funkční a co dává smysl, aniž by to nutně vás nutilo kupovat produkt jednoho výrobce. Proto jsou ty přednášky taky jak zajímavé, objevuje se tam většina těch věcí, které jakoby se budou až později vlastně někde jinde se objeví jako v praxi, takže to je docela dobré mít tam jako takový přehled dopředu. Po těch dvou dnech toho plenárního zasedání následuje zasedání jednotlivých pracovních skupin, kde každá pracovní skupina má jeden nebo dva bloky dlouhé hodinu a půl, během které se vlastně řeší aktuality, co se vlastně v té pracovní skupině událo a co je potřeba řešit. Plus tam jsou zase nějaké přednášky, které jsou ale třeba podrobnější do víc, do hloubky toho tématu, které souvisí s tou danou pracovní skupinou. No a pak jsou tam legendární coffee breaky, údajně teda, které jsou jako, kde se toho samozřejmě zařídí nejvíc v těch kuloárech. A ještě k tomu ve večerních hodinách jsou takzvaná neformální setkání, teda se z nějakého důvodu jmenují BOF. To BOF znamená Birds of Feather, ale vůbec netuším, jako, jak to přeložit do češtiny, jestli to má nějaký český překlad. Prostě jsou to bofy, kde se lidé setkávají, ale není tam nějaký velký pevný program, nepije se tam většinou, i když občas taky. Často to vzniká tak, že prostě když se vycítí nějaký společný zájem, tak se na ten zájem uspořádá bof, a když ten bof je úspěšný, tak z toho bofu vznikne pracovní skupina. A nebo taky ne, a nebo se prostě BOF schází pravidelně, protože prostě sice je, není neúspěšný, ale není ani úspěšný natolik, aby z něj byla pracovní skupina. No a kromě toho, během toho RIPE meetingu je i valná hromada RIPE NCC, tedy ta část, které se prostě sejdou jenom členové RIPE NCC a hlasují o dalším fungování RIPE NCC. Zajímavé na tom je, že z té akce je kompletně živý stream, a záznamy jsou okamžitě, skoro jako tady místní AVCčko. A co je ale zajímavé a co je nikde jinde nevídané, takže oni tam mají i stenografy, mají tam soudní zapisovatele z Dublinu a tihle soudní zapisovatele si tam přinesli takovou hezkou mašinku, která se jmenuje Stenotype a která vypadá jako takový malý klavír, má to asi 12 kláves a skutečně zapisují přesně slovo do slova cokoliv se řekne v tom sále a tahle ta věc, funguje to tak, že oni to zapisují, takže tam mačkají na té klaviatuře kombinace nějakých slabik a tyhle ty slabiky se živě streamují přes nějakou RS-232 nějakého počítače, který má v sobě slovník, který k těm slabikám se snaží napasovat vlastně nějaká skutečná slova a potom tom překladu pomocí toho slovníku se to živě streamuje vlastně na internet a zároveň i na projekční plátna, takže vlastně kdykoliv tam někdo mluví, tak s nějakým 2 až 5 vteřinovým zpožděním tam prostě naskakují slova, jak co se přesně říká. Což se hodí v případě, když je tam spousta lidí, kteří nemluví nativně anglicky a je problém jim rozumět, protože mají tak šílený přízvuk, že netušíte, co to může být samozřejmě. Takže to je taková docela zajímavá věc, která je unikátní pro RIPE meetingy. Doporučuji se vám někdy podívat, nejbližší RIPE meeting bude teďka v květnu v Kodani. Podívat se na ten stream, protože je to fakt, lidi si vždycky říkají, když se na to podívají, tak obvykle píšou dotaz, jaký používáte software na rozpoznávání té mluvené řeči. A oni říkají, my nemáme software, my máme stenografky.
oni řeknou, jak to zvládnou tak rychle ťukat, jo. A to já jsem taky nikdy předtím neviděl, že prostě existuje nějaké takovéhle zařízení. Ale je to přesně to, co vidíte v těch televizních seriálech z těch soudních prostředí, taková skutečně malinká krabička, akorát, že z téhle teda už neleze ten úzký proužek papíru, ale prostě je to elektronické celé. Prosím? Je tam RS-232. No, a často to zasekává. No, tak jako myslím, že to je jako kdyby hodit scháněl něco, co jako chce ozvláštnit rozšířit Linux Days, tak tohle by bylo docela jako velká killer feature. I když nevím, jestli vůbec něco takového jako v Česku sehnat, kolik by taková věc stála v Česku. Ono to ani v té angličtině asi nebude úplně levné. Jo, a samozřejmě tam jde o to, že ten slovník je specifický pro ten daný účel a postupně se vyvíjí, protože jsou samozřejmě slova stejně znějící, ale jinak zapisovaná, jo? Speciálně v oblasti internetu, kde je hromada různých zkratek, které se vyslovují jako nějaká jiná slova, jo? Takže třeba, já nevím, slack může znamenat jako flákat se, ale většinou to znamená SLAAC, jako stateless address auto configuration a podobně, takže na to samozřejmě oni musí být připraveni a mít tam správně tyhle ty slova připravená, nebo to časem opravují. A vlastně ty stenoprotokoly z těch předchozích rapidingů jsou na webu normálně těch setkání dispozice, tak se tam můžete podívat a přečíst si a uvidíte, že to je poměrně dobře čitelné, jakože že to opravdu dává smysl. Jo. Ani nemusíte sledovat obraz. Takže docela moc pěkná vychytávka. Tak, a tím se dostáváme k tomu, jaké všechny pracovní skupiny v RIPEu jsou. Vyjmenoval jsem tady všechny aktivní, s tím, že ta úplně nahoře, první podle abecedy, je zároveň vlastně ta úplně nejvíc nejdůležitější podle mě, protože to je Address Policy Working Group, tedy pracovní skupina, která určuje, kdo bude dostávat kolik adres a na základě čeho. To je ta skupina, která se nejvíc dneska podílí na tom systému vývoje procesů vlastně těch politik, protože tam právě probíhají ty krvavé války o tom, jestli teda jakoby má ta nová organizace dostat 1024 adres nebo víc nebo míň, jestli má mít nárok znovu na nějaké adresy nebo ne a tak podobně. No a samozřejmě tam jsou taky největší ty žvoudi, že? Takže největší problém prostě najít ten konsenzus. Další pracovní skupiny už to mají mnohem jednodušší. Třeba taková pracovní skupina anti-abuse v podstatě funguje na základě toho, že se tam lidi povídají, jakým způsobem bojují se spamem a jinými druhy, a DDoS útoky a jinými druhy zneužívání infrastruktury. Connect je pracovní skupina, která vlastně združuje ty výměnné uzly internetové. Cooperation je asi nejméně zajímavá pracovní skupina týkající se vlastně kooperace těchto organizací internetových a nějaké té internet governance, tedy toho převzetí vlády nad internetem od Spojených států, které pořád jsou tam nějak trochu zaháčkovány. Database, to je celkem jasné, další vývoj databáze, jakým směrem se uchylovat, co by ta databáze měla dalšího umět. Neznamená to, že ty lidi z té pracovní skupiny to musí programovat. Na programování tady jsou zaměstnanci RIPE-NCC, ale někdo jim musí zadat, co vlastně to RIPE-NCC má dělat, jakým způsobem má tu databázi vymýšlet. No, samozřejmě oni mají vlastní iniciativu, ale primárně by měli sloužit tomu, co jim někdo zadá. DNS zase, kromě toho, že se tam sdílí informace o provozování DNS v rámci té komunity, tak se zároveň taky tím vlastně určuje politika DNS služeb, které poskytuje RIPE-NCC svým členům nebo nějakým třetím stranám. IPv6, jasně, opět sdílení zkušeností mezi členy a to je vlastně asi to zásadní, nějakým způsobem přechod na IPv6, neustále žavé téma. Measurement Analysis and Tools, skupina zabývající se taková hodně akademická, zabývající se právě různými měřeními. Jejím produktem je právě třeba sonda RIPE Atlas, o které budu za chvilku mluvit. Open Source Software Working Group, na to je zajímavé, že jejím předsedou je nám jistě všem známým Ondřej Filip, mimo jiné, ještě tam je druhý předseda, ale a údajně si ji založili proto, že nevěděli, kam mají chodit s přednáškami o těch svých produktech, jako je Knoddens a Fred a tak podobně, jestli to mají dát do, anebo Build, jestli to mají dát do routingu, nebo to mají dát do DNS, nebo to mají dát někam úplně jinam, tak si založili vlastní pracovní skupinu Open Source. Ta právě vznikla mimochodem tak, že v době, kdy jsem na ten RIPE meeting já se dostal poprvé, to bylo v roce 2012, tak tam byl Open Source BOF,
večer, který byl úspěšný a na základě toho právě od příštího Rife meetingu číslo 66, který byl v Aténách, tak poprvé, ne, to nebylo v Aténách, to bylo v Dublinu. Tak tam vlastně poprvé ta Open Source Working Group zasedla. Tak, Ripe NCC Services, to je taková pracovní skupina, kde vlastně Ripe NCC předvádí se, co všecko ještě dělá za další služby, kromě těch, které po nich někdo chce. A routing, zase celkem jasné, co se dá dělat. Protože jsme tady zase na půdě ČVUT, tak mi to nedá nezmínit program, který jsme RACI, Ripe Academic Cooperation Initiative, pokud někdo děláte něco s počítačema, jako s internetem, píšete nějakou diplomku, bakalářku nebo přemýšlíte nad nějakým tématem, tak pokud byste napsali nějakou bakalářku, která by se nějak aspoň vzdáleně týkala internetu a měli byste pocit, že byste třeba ji chtěli jako někde se z ní zveřejnit nebo byste si chtěli udělat hezký výlet, tak můžete ji přihlásit do tohoto programu. Ideálně třeba, když budete něco měřit pomocí těch sond Ripe Atlas a něco naměříte a nějak to zvizualizujete, tak můžete se přihlásit do toho programu a pokud vás vyberou, tak vám zaplatí dopravu a ubytování, takže vlastně se můžete dostat takhle na ten Ripe meeting úplně zadarmo a můžete si tam, za to, že tam něco odpřednášíte, tak se můžete tam strávit celý víkend v pěkném hotelu s pěknými snídaněmi, obědy a social eventy. Takže to jenom tak, jako, že to doporučuju. Tak, a teďka ještě, už jsme skoro na závěru, už je skoro taky docela hodně hodin. Těch pár služeb, věřím, že spoustu z nich už jste slyšeli, protože jsem o nich mluvil, třeba o tom jsem mluvil na Linux Days asi před rokem a půl. Ahoj. Takže první, co je, tak je systém Ripe Atlas, což je systém aktivního měření internetu. Systém, který je budován od roku 2010, používá takovéhle hardwareové sondy, které jsou hostovány od dobrovolníků. Už těch sond je na světě víc než 9 tisíc. 260 je připojených v ČR. Smutná statistika je, že dalších 90 je v ČR odpojených. A dokonce i takové, které já jsem osobně někomu rozdal, tak prostě ty lidi někam zastrčili. Oni se jim přestali komunikovat, už se jim nevěnujou, přestože dostávají e-maily, prosím, zapojte sondu zpátky. To nemá žádný vliv. Tyhle ty sondy dělají vlastně vestavěná měření až nějaká uživatelská měření. Jsou zaměřené na ty nejnižší úrovně funkce IP sítí, takže dělají ping, dělají traceroute, dělají DNS resolving a vlastně zkoumají to základní věc, průchodnost prostě internetových sítí mezi sebou. Takhle vidíte, jak vypadají. Je to speciální hardware, používá se z toho důvodu, aby bylo jisté, že vlastně se budou chovat konzistentně, takže ta sonda není nikdy softwarová, není to ve formě virtuálního image, je to vždycky kus hardwareu. Ty sondy mají nízkou spotřebu a relativně nízkou cenu, nemají žádné ovládací prvky, prostě zapojíte a oni prostě fungují, klidně můžou být zapojeni za NATem, oni se spojí s tím řídícím serverem, který jim zadává měření a stahuje výsledky, takže je to takový botnet v zásadě. Akorát, že se tomu říká friendly botnet, protože jeho cílem není nic útočit, není kam útočit. No. Ta černá sonda vlevo je původní generace, to je ještě zastaralejší hardware, ty už se dneska nevyrábí, ale pořád jsou v činnosti, někde jsou pořád zapojeny. Tohle je ta modernější varianta, která je vlastně jenom přebrandovaný TP-Link MR3020 Routrix, který si můžete koupit. Další služba Ripe je RipeStat. Je to vizualizace nejrůznějších statistik Ripe, které všemožná, tak která ten Ripe má, také nějakým způsobem vizualizuje. Můžeme si zase ukázat stat Ripe.net. Tady vám to rovnou nabídne, na co byste se mohli podívat, třeba na IP adresu. Takže zadáte IP adresu, zjistíte prefix overview, zjistíte, z jakého autonomního systému to je, kde asi tak ta IP adresa je geolokovaná. Takže asi v Praze. Máte tady náhled na databázi. Když tady překlikneme na routing, tak se tady můžeme podívat, jestli ta adresa nemá nějaké problémy s dostupností. Vypadá to, že ne. Všechno tady je 100%. Můžeme se třeba podívat na aktivity. To je docela hezké. A v aktivity bychom měli vidět, kolik je v této síti Atlas sond. A vidíme, že tady jedna Atlas sonda je a je odpojena. Takže je to tady, takže i na Strahově je sonda, která je odpojena, no vidíte to.
A jako kdybych o tom nemluvil. Tak. No a vidíme, jaká tam běží měření, že třeba v téhle síti nám běží měření, které nebo už doběhové zastavené, ale můžeme se podívat na jeho výsledky. Většina těch měření a jejich výsledků je veřejná. Takže se normálně rovnou můžeme podívat a tady někdo něco měřil a koukal se, měřil jenom přímo s touhletou sondou. Jo, asi zjišťoval, protože zjišťoval symetrii. Aha, zjišťoval, jestli mu tečou data stejným směrem tam i zpátky a tady někde by měl mít. Výsledky jsou se stažitelné v JSONu. Případně někde by měly být vidět i jako vizuálně, myslím, že na mapě. Ovšem, tohle to je ta tečka jediná. Jo. Jo, tady je vidět ten trace route, aha. No, je to trochu nepřehledné. Je to přeci jenom, jakoby to webové rozhraní je taková minimální možnost. Mnohem lepší je, všechno to má API a můžete tam přes API ještě pomocí nějakých nástrojů s tím pracovat, což je lepší. To jsem chtěl ukázat vlastně, že v tom RipeStatu je hezké, že jakýkoliv widget, který najdete, jednak si můžete ho přesouvat, můžete si ho dát na vlastní stránku, tady máte permalink a embed code a jednak tady máte source data, na které když kliknete, tak dostanete vlastně stejné volání, které vrátí stejná data, ze kterých je ten widget nakreslený, dostanete rovnou ten JSON, takže když chcete to zpracovat strojově, není vůbec žádný problém, takhle z toho tahat data. Poměrně zajímavá data se z toho dají zjistit, takže zase námět na to, kdybyste si chtěli hrát s nějakými daty, tak tady je prostě prostřel. No a poslední věc, kterou tady mám na tričku a tak nějak nenápadně propaguju, je RipeNCC Academy. To je e-learningová platforma postavená na Moodle, kde jsou v současné době dostupné dva kurzy, jsou dostupné pro každého. Ta první je Ripe Database Expert, to znamená něco, jako co tady jste viděli na těch slidech. Tak tahle vlastně ve formě e-learningu a druhá je Introduction to IPv6, ta může být ještě zajímavější, protože se netýká přímo toho RIPu, takže ta se vám může hodit i v případě, vlastně, kdy nejste přímo, nemáte nic společného s tím RIPem. Takže doporučuji se podívat https://academy-ripe.net. Tak, a tím jsem tady skoro na konci. Zeptal bych se, jestli má někdo nějaký dotaz za odměnu. Mám tady spoustu krásných cen. A nejenom tady, mám tady třeba reproduktor, který hraje přes Bluetooth. No, dobře. A pokud se nikdo neptá, tak jste si možná všimli toho počítadla, že tady ještě jako úplně konec není. Jak to říct, no? Existuje něco, čemu se říká Secret Working Group, ale ono to vlastně neexistuje. To je pracovní skupina, která nikdy neexistovala, neexistují s ní žádné záznamy. Jen občas se na YouTube objeví nějaké video, jako třeba tohle, které se jmenuje The Day the Routers Died, které má 724 tisíc shlédnutí. A takže vlastně je to takové, jako když ten pan poslanec Hašek říkal, že žádná schůzka se nekonala, je to kachna a zároveň to usvědčili. No, tak zhruba tím způsobem se žádná pracovní skupina Secret Working Group nikdy neexistuje, ale občas z ní líkne takhle nějaké video. Tohle je asi jako největší úspěch. Písnička, že jo, cover verze známé skladby American Pie z RIPE 65, to znamená, ne, 55, to znamená zhruba v roce 2009, pokud se nepletu. A nicméně tahle ta pracovní skupina je obvyklou součástí závěrečné plenárky RIPE meetingů. A vlastně dříve to byla pracovní skupina zaměřená na limeriky. Takže já se někdy zeptám, tušíte někdo, co to je limerik? Kromě toho, že to je nějaké město skotské? Ano, správně, je to poetická forma, takže tady mám trošku něco z Wikipedie. Limerik je báseň o pěti verších nad varými struktury AA, BBA. V tvůrčí praxi je v limeriku časté užití kratších třetího a čtvrtého verše a tak dále. Můžete se přijít na Wikipedii. Jeden příklad v češtině od Jiřího Hajáčka je: byl jeden dědeček z Tokaje, sedával na vejcích kvokaje, zní to jak pohádka, vyseděl kuřátka, ten starý čipera z Tokaje. Jo? Takový správný limerik by měl ještě vždycky začínat tím, že byl někdo někde nějaký od někud, ale obvykle jako technicky stačí, aby tam byla splněna ta podmínka AA, BBA. Limeriky jsou nějakým způsobem oblíbené v rámci RIPE community, takže v RIPE databázi dříve existoval přímo objekt typu limerik, který byl později sobecněn na objekt typu poetic form,
A můžete si tím pádem položit právě inverzní dotaz na objekty typu poetic form a najít, jaké všechny poetické formy se v RIPE databázi najdou, protože tohle všechno najdete v RIPE databázi. Takže já jsem tady dal jako příklad, že se můžete teda zeptat na form limerick, což je právě ten objekt poetické formy limericku a tam je krásně už jako v description napsaný zase limerickem sebe popsaný, to znamená the object consists of a verse in a format approaching the terse. The rhyme's very strict, must be carefully picked and it's funny and often perverse. Tak a tím pádem já bych tady závěr tohohle našeho setkání věnoval tomu, že bych vám tady ze své soukromé sbírky si s dovolením odrecitoval, protože odspívat vám tady tu písničku bych nezvládnul, ale odrecitoval bych vám některé z limericků, které jsem v RIPE databázi našel a které si myslím, že to stojí. Takže tady jsem poprvé využil funkci postupného odkrývání slajdu, abyste byli trošku překvapený, protože samozřejmě tam v pointa v posledním verši vždycky. Ano? Ne, zpíval se ten Day the Routers Died, myslím, to je ten. Tohle to najdete mimochodem v databázi pod klíčem poem.ripe55.song. Jo? Můžeme se na to ostatně podívat, abyste viděli, že vám nekecám. Jo? Takže kdybyste si někdy chtěli zaspívat, tak prostě poem ripe55.song. Jo, a nesmím hledat objekt typu inet 6, to nebude fungovat. Tak a je tady, jo. A tady je odkaz na YouTube, jo, a je tady prostě takhle celý ten text, jo. Takže, tak první limerick se jmenuje C. Takže, a unique sales lady, Lenore, enjoys work, but she likes the beach more. She found a good way to combine work and play. She sells seashells by the seashore. Tak další. There was a small business from Plick who wanted /16 quick. The register said no. With net shall you go? Then I'll switch to IPv6. OK, to se moc nerýmuje, dobře. Tenhle mám zvláště rád, taky z RIPE 55, to byla evidentně výživné setkání, bohužel jsem tam nebyl ještě v té době. Má podtitul The Critical Infrastructure. The DNS, the power, who is? Wikipedia or Google it is? No, when I'm in a rush and the loo doesn't flush, where should I go for a piss? A poslední, takový hezký, na dobrou noc. A programmer started to cuss because getting to sleep was a fuss. As he lay there in bed, looping round in his head, was, while not asleep, do sheep plus plus. Tak, a to je všechno, dobrou noc.